Takže se na to podíváme. Ty kráso. Aha, kamarád něco má zajímavého. Co máš? Jo, povzletínka. Ahoj, slyšíte proud řeky, víte, co to znamená? Vrátili jsme se na náš oblíbený potok, který je opravdu krásný, je nám tady moc hezky. A vybrali jsme si trošku jiný místo než minule. Vybrali jsme si místo, kde je vlastně hodně kamenů, je tady taková velká zatáčka a zkusíme si tady udělat napřed takovou testovací sondu. Kamarád tady už vlastně prosívá štěrk, prosívá tady, obkopává jeden kámen a tu sondu si vyrejžujeme a pokud se nám bude líbit, tak to potom proplavíme ve splavu. No tak jsme ten kamínek pěkně odpracovali a už máme pěkně prosvětý kyblíček, takže si propláchneme vodu a kamarád to prožene pánví. No a já jsem tady našel strašně zajímavý kámen, protože je v něm krásně vidět ta křemenná žíla. Jo, vidíte to? Vlastně pruh křemenný žíly, křemenná žíla, pěkně kolem dokola. Jsou tam vlastně vymletý takový různý dírky. V tom klidně mohla být zlatá žíla nebo zlato, který se vydrolilo ven, jo. Přesně takhle to funguje. Že máte horninu, skálu, v ní probíhají křemenný žíly a v té křemenné žíle se právě, když to všechno bylo rozstavené ještě kdysi v dávnom věku, tak se tam právě formovaly uvnitř té křemenné žíly ještě takový tenký nitky, takový kytičky toho zlata. A to my teďka hledáme. Takže materiál máme už přesytej, já si ho předám do pánve a začnu rýžovat. A doufám, že se nám tam ukáže nějaký žluťásek. Napřed si odplavíme takhle ten jíl. Je to jako když proplachujete rejži od škrobu. Můžete si to třeba i opatrně prohrábnout, hlavně nic nevysypte. Já to hezky vidím, že pod tou vodou vlastně ten štěrk opravdu je stacionární, ten se nehejbe a odplavujou se jenom takový ty jemňoučký organické částečky, lehoučký, což zlato rozhodně není. Trošku se nám zatáhlo, když se podíváme, tak přece jenom nějaký obláčky na nebi jsou, ale jinak svítí dneska krásně sluníčko. Bacha na to, ať tu řeku moc nekalíte, jo. Někdy to těm rybičkám může vadit a někomu to taky může vadit, kdo je třeba po proudu. Já jsem tady ukazoval před chvilkou ten křemen a tady jsou zase takový drobečky křemenu. Dobrý je občas je prohlídnout, jestli v nich není zlato, což je teda velice neobvyklý a málo kdy se to děje. Ale o to cennější ty kousky jsou, jo. Pokud máte zlatinku ještě v křemeni, tak to je totiž strašně krásný vzorek. To jsem snad viděl jenom v muzeu. Máte někdo zlatinku v křemeni? Napište mi do komentáře, případně pošlete nějak fotku, že mě by hrozně zajímalo, jestli v Čechách se něco takového dá vůbec najít. No a nám se tady vyloupl pěkný střep. Takže ta pánev obsahuje docela dost zajímavých věcí. Ty střepy, oni bývají naštěstí jako omletý, jo, takže ostrý nejsou, ale dávejte pozor, ať se zbytečně nefiknete. Ono, pokud nemáte tak droboučkou frakci, tak vám samozřejmě nahoře zůstanou při prvním zatřesení, při prvním rýžování kamínky. Ty klidně můžete vyhodit, jo, klidně je můžete vlastně setřít pryč, ale může se o to samozřejmě taky postarat proud a
podívejte se samozřejmě i taky po těch křemínkách. A nebo tam můžete nacházet i jiné zajímavé věci, lepší věci. V Americe například nacházejí takhle při rýžování indiánský pazorkový hroty šípů. Ono samozřejmě, když už to máte trošku odházený a prosetý, prorýžovaný, tak lze rýžovat takhle jednou rukou. Ale není to samozřejmě úplná lahoda, ale nějakou stranou točit musím, nějakou rukou, což teďka dělám levou. Takže zase zpátky a zase třeseme takhle pěkně na šikmo směrem k těm drážkám, k těm rávkám. A zase raz, dva, tři a zase zpátky. Všechno dolů. Zase srovnáme. Ono těch drážek tam je samozřejmě víc než jedna, jo? Je to kvůli tomu, že je to taková pojistka, aby se vám ty věci tak snadno nevyplavily. No a klasicky v momentě, když už tam máme zhruba polívkovou říci, tak se můžeme pustit do vlastně vyplachování a prohlížení celého toho vzorku. Takže se na to podíváme. Ty kráso. Aha, kamarád něco má zajímavého. Co máš? Jo, kamarád to vrátí zpátky, abyste měli i já teda to překvapení. A já ho teda obejdu teďka s kamerou, aby jsme to neměli... Je tady sluníčko taky. Aby jsme si nestínili sluníčkem. Aha, tak ta je hodně velká. A koukám, že jich tam ještě dáme, jsou raz, dva, tři. Tady vidíte, jo, 1, 2, 3. A tamhle ten proužek nahoře, ten je teda hodně vtipnej. Tady. Tak to je hodně zajímavý místečko. To je paráda. A podívejte se na to. A hlavně na tenhle ten kus, jo. Tohle je naprostá pecka. To je snad největší zlato, co jsme tady našli. No tak to se hodně povedlo a mě tamhle ještě zbývá ta pánev, kterou jsem v tom vzrušení zahodil. A tu si taky dojedem. Dobrý, tak já si myslím, že je tam akorát málo, že bychom se mohli teďka podívat, jestli tam na nás vykoukne nějaký zlatíčko. Takže si to teďka sklepneme zase dolů. A budeme, a už jedno vidím, tady nahoře. A teďka si to budu pomaličku takhle odplavovat. A vidíme, že vlastně tam už zbyl jenom ten černý písek. A kde vám zbyde černý písek, tak je velká pravděpodobnost, že tam bude zlato. Protože černý písek je vlastně magnetit a hematit rozdrcený. A to je jedno z nejtěžších. A mě by zajímalo, co je tohleto. Jestli to je nějaký olůvko nebo kámen. Vohnem to. Spíš mi to přijde jako kámen. Ne, vohnu to, ano. Je to olůvko, normálně. Zajímavý. Takže olůvka budete taky nacházet vlastně s tím zlatem, jo. Těžký kov. Teďka budeme pokračovat, olůvko jsem vyhodil. Chvilka pravdy a já tam něco vidím. No jo. Je tam 1, 2 větší zlata. A spoustu droboučkých. Úplně jak hvězdičky. Teďka se to tady úplně po té pánvi rozjelo.
No takže vzhledem k tomu, že jsme tady měli moc pěkný vzorek, tak jsem se rozhodl, že tady postavím splav. Dám si teďka víc záležet, trošku víc to budu řešit, protože jsem se koukal na internet a ten sklon toho splavu by měl být kolem 4-5 stupňů a hloubka by zaplněný ten splav by měl být tak do poloviny, jo, takže dopřiní splav, udělal jsem tady takovou menší hrázičku, ale vzhledem k tomu, že už tady je dostatečně silný proud a dost vody, tak to s tou hrází asi nemusím přehánět. Dneska budeme používat zase můj klasický starý splav, ale mám zálusk na jeden takovej novej, který je konstruovaný jiným způsobem. Tahokov má po celý dílce a možná, že by šel i zkombinovat právě s tímhletím, takže by sem dostal ještě delší splav. Takže si ho teďka jdeme nastavit. Trošku tam plave, ale to nevadí. Zase jo, takovou vychytávkou, kterou rád používám, je nějaký úzký podlouhlý kámen, který vlastně položím napříč na ten splav, protože ten splav se pak hezky zatíží, sedne si na to dno a moc nepobíhá. Já doufám, že mě slyšíte přes tu vodu, protože tady je docela taková hezká peřej, ale žádný podlouhlý kámen tady nevidím. Každopádně je tady vidět, jak tady někdo kopal, jo, tyhle ty kameny, co jsou tady naházený. Samozřejmě, že jsou pozůstatek po rýžování. Dokonce tady je i nějaký stařičký chudák kýbl, na kterým někdo určitě prosíval, ale já nemůžu najít teda furt nějaký vhodný oblázek podlouhlej. Dobrý, myslím, že tady ten bude tak akorát. Opláchnu ho a jdu pokračovat v budování splavu. No, kámen tam je upevněný, mám pocit, že je ale možná málo těžký. Upravil jsem si to pěkně po stranách, takže jsem to vlastně jakoby přirazil k tomu splavu, ale koukal jsem, že ve vodováze vlastně na telefonu, že mám nějakých 6 stupňů, takže by to možná, chtělo by to trošku přizvednout ten konec o 1 stupeň nahoru. No, radši jsem z tohohle místa ten splav přemístil pěkně támhle, protože je důležitý, aby vám do toho splavu opravdu přicházel rovnej proud, když to tady se to všechno tak jakoby zatáčelo. Kamarád tamhle už chystá štěrk do kýble a za chvilku si to místečko, kde jsme měli takový skvělý kousky, pěkně přeřížujeme. Tak výborný. Máme připravený splav, máme připravený koncentrát a teďka si to všechno zase pěkně proženem splavem, takže držte palce. Tak jo, první lopatka. Doufám, že to tam nebudu posílat příliš z hurta. Doufám, že splav je pěkně nastavený. Nevím, no, přijde mi, že se trošku ucpává, že to neodchází úplně dobře. Opravdu s tím splavem to je docela věda, protože mám pocit, že se to jakoby ucpává a neodplavuje si to tak rychle, i když tam vlastně probíhá jakoby ta suspenze a tancujou tam ty kamínky, ale stejně mám pocit, že minule se to odnášelo, odplavovalo rychlejš. No každopádně se tím nenechám odradit a budu to tam dávkovat lopatičkou opatrně, po menších kouskách a něco nám z toho pak vyplave, až budeme to rovno proplachovat. Ale těším se na ten nový splav, protože zkusím ty dva splavy spojit a snad to bude trošku efektivnější to plavení zlata, protože tam samozřejmě čím delší máte splav, tím vyšší pravděpodobnost máte, že vám nic neuteče. Já nám tady připravuju zase na dřívkáči večeři. Jsou to kamínka úplně uprostřed vody, takže je to úplně bezpečný. A protože je velký sucho, nebo bude velký sucho, teďka ještě ne, pár dní pršelo, tak určitě pro boha nerozdělávejte žádný oheň v přírodě, hlavně ne v lese. Jo? Mějte to prostě opravdu posichrovaný, například aspoň takhle v tom potoce, protože myslím si, že tady nebezpečí žádný hrozit opravdu nemůže. A máme hotovo. Takže já jsem si zase připravil kýbl, do kterého ten splav postavím, všechno to pěkně opláchnu, rozeberu, proždímám to rovno a bude se zase rýžovat ten zbytek.
Tak, zase klasicky pěkně propláchnem. Dáme se šroubky. Já jsem teda zvědavý na ten nový splav, jak to bude mít řešený, protože jsem slyšel, že tahle ta úmorná práce s těma matkama jako odpadá, jo, a na to jsem hodně zvědavý. Jo, a mimochodem, minule, když jsem doma proplachoval zase ten splav, proplachoval jsem ty rouna, tak jsem tam našel zase 2 zlatinky. Tak, tahokov, mříž, jak jsem říkal, všechno tam necháme. Kobereček. Tak. Tahokov. Mříž. A to nejdůležitější, rouna. Pořádně s těma zatřeseme, nebo je takhle různě zprohýbáme. Tak, jak to vypadá. Tak jo, pořádně jsem to propláchl, kamínky už by tam pořádně snad být nemuseli, takže zase odhazuju na splav. A tady v tom kýbli máme ten náš poklad, který si teďka prorejžujeme na pánvi. Takže rejžování začíná, chvilka pravdy. Buďte opatrný na rejžování v proudu, jo, aby vám ten proud náhodou nenadělal paseku v pánovi. Bacha na proud, aby vám to moc neodnes, nebuďte prudký. Já už tam vidím nějakých pár kamínků a vidím tam něco bílého. A detektoráři vy znáte, že bílý olovo. Takže tady máme normálně 2 broky do brokovnice. Nechávat si je nebudu, ale možná jo. Tak. Zase si to pěkně srovnáme a odplavujeme. Tak a já se bojím, abych to zlato nestratil a mrknem se, co nám z toho vyleze. Dobrý, zase, jak říkám, máme tam zhruba kávovou žičku, možná polívkovou žíci a teďka zase krouživým pohybem se podíváme, co nám ten splav tam přines. Ty bláho. Ne. Tak jako... Počkat. Já musím říct, že tohle je asi největší zlato, co jsem tady na tom potoku našel. Nebo určitě to je největší, protože
jak vidíte, máme spoustu černého písku. Tak, už jsme to zavostřili, trošku jsme srovnali expozici, abyste tu nádheru viděli, protože tohle, podívejte se na můj prst, jo, a tohle je něco naprosto neuvěřitelného. Tohle to bych snad mohl vzít i, no dobře, nalepilo se mi to na prst, do ruky. Jo, vidíte, že to je takovej vohlej plíšek a normálně ho můžu tam hodit. Určitě ještě udělám detailní fotky, protože tohle to je paráda. No tak jo, tohle je celý dnešek. A samozřejmě jsme tady nebyli celý den, jenom jsme zdrhli brzo po práci. Pátek na odpoledne, ještě se ani pořádně nesetmělo a my pelášíme domů s takovýmhle krásným úlovkem. No tak tohle to bylo naprosto neuvěřitelný rejžování. Kamarád je nadšený, lahvičku jsem mu dal, aby to mohl ukázat přítelkyni, protože on si chce narejžovat něco do prstínku. Samozřejmě víme, že on si nenarejžuje na celý prstýnek, ale chtějí si to tam nějak jako posypat nebo prostě do toho zlata přidat, což se mi líbí. Ale na příští rejžovačku, jak už jsem sliboval, chci zkusit spojit ty dva splavy a vyzkoušet vlastně tak něco jiného. Trošku se možná přiučit v tom, co s tím splavem dělat líp, protože úplně nevím, jestli jsem ho dneska dobře nastavil. A myslím si, že spousta takových menších zlatinek nám mohlo prostě utíct. Jo? Zdrželi se tam opravdu ty velký, za který teda jsme obrovsky vděční, ale možná by se to mohlo ještě nějakým způsobem vylepšit. Takže jo, mějte se krásně, já vám hrozně děkuju za pozornost, uvidíme se příště a ať vám to pípá a plný pánve zlata. Čau.